Dankeschön. Zwatschinka. Co je? Dobrý den, dámy a pánové, vážení posluchači, vážení diváci, vítám vás u další epizody Vermintide 2 znovu a zpět. Dneska vás vítám znova v našem malém smělém hrádku, ovšem máme tady pár upgradeů. Co by, když jsem přišel Jacob a udělal menší MTV tour tady toho krybu? Tak, well, co, hello. Co kdybys nás provedl svým novým pokojem? To je můj pokoj, baby, jo, hej kámo, vidíš to, jo, tak tady si můžu do budoucna dát asi nějaký obraz, který bude úplně super, tam bude prostě ta nahatá trpaslovkyně, která má dvoumetrovej vous. Samozřejmě jsme v době páry, takže tady máme i trošičku trubek, přece jenom nechci, aby mi byla zima, venku furt ještě takové hnusné počasí a zde bude fotka mý budoucí ženy s mýma malýma dětičkama, které budou mít fousy až na zem. A tady tak zde kuše? Zde mám postel se zásobama piva, protože pivo nesmí nikdy kurbeli tam, ty vole. A tady to je kladivo, které jsem zdědil po své mamince, dávala mi ho, když jí zešedivil celý její vous. No, počkej, co? Kurva, a všechny zásoby jsi tady vyžral, ty, koukaj na tu délku těch okurek a mrkví, to máte všechno pro tebe. To je všechno to... To mám na dnešek, to je ty moje půlka toho, dnešní svačinka. Půlka toho, ty vole, co jsem vysoko já. Půlka mojí výšky a prostě sežere toho tolik, ten neskutečný. Tak, potom co levelujete svůj charakter, tak získáváte přístřeší pro ten daný charakter lepší a lepší podle toho levelu. A elfka má level 14 tečka a má takový smělý přístřešek na tak 12. To samozřejmě je to elfka, takže musí držet s přírodou, prostě musí být někde v tom křoví vedle nějakého pařezu nebo stromu. Zatracený elfové, tupí, no, takže tohle je ono. Prostě nějaký prkno jako postel, nějaký ty mečíky a luk. A to je všechno. Tak, můžeme ještě udělat další tour na ostatní pokoje, Jacobe. Jistě, pojďme. Já myslím, že tady už jsme myslím viděli, protože to je Kruber, ten je max level, to už jsem rozhodně musel vidět, to je hned samozřejmě hnedka vedle zbrojnice. Nebo, kde zase jsem zabloudil, jak tady můžu zabloudit. Já jsem zase zabloudil, a nevím, kde jsem. Teďkej, tady je zbrojnice, tady jsou jeho quarters, a to už jsou teda maximální level, asi teda, no mělo by být, když to je maximální level. Zavřená truhlička, vidíš to? Vidím to. Tam se nikdo nedostane. Žebřík nikam nahoru. A tady máš scénický výhled. S vínem. Dobrý, ne? Mám byl vždycky buzerant, jdeme dál. Tak jo, teďka půjdeme do sklepení, kde může být pouze ten nejhorší plešohlávek, který ho máme v týmu. A rejdu to asi bude. Ano, přesně tak, tady to je Saltspire Crib a proto je tady všude krev a zmučená krysa, její hlava, a postel, jako kdyby měl být ve vězení, ještě s poutama, nějakou tu vášnivou noc, což? Jo, tam každou noc mizíš. Já? Já ne? Tak počkej, to jsou asi už všechny, pravděpodobně. Jo, potom ještě ta ženská, co kástí furt nějaký ty ohnivý koule. Tady nahoře někde, tady nalevo. Předtím všechny postely měly tak nějak v bordel tady, ale všechny tady spali, ale teďka už si konečně udělali místečko do svých vlastních, kupé, jo. A tady, to je prosím vás místnost tý debilní kouzelnice. Že je to totálně na hovna. Ale hlavně, že tady má vystavený své mečíky a svoje podělaný kastící dilda, nebo jak to nazvat. A ještě tady pěkně ohořelý, takže si můžu opekat burst rovnou za chodu. Bože můj, tak. Nejvíc OP charakter, mám to nějaký čestný, nepotřebuji. Tak, můj loadout, by the way, jsme si stáhli nějaký mody, který byl jakože oficiálně ověřený, jako třeba ty číslíčka HPček, abych věděl, kolik mám HPček numericky, a pojď mám přibitou ranged zbraň a vlastně další podstatný, nepodstatný věci, takže teďka půjdeme na další misi, což je Fort Brach. Takže, jo, samozřejmě v tajtý hře, nebo spíš celkově ve Warhammeru vždycky musí být nějaký německý názvy. Takže to se musel hezky vnutit. Dáme to na veterána, protože jsem level 14. Za elfku, za kariéru, za kterou to neumím. Jo, já neumím za žádnou postavu, za kuši, se kterou to neumím. Za tyjo stealth, který to neumím. Tyjo, počkej, já musím ještě něco vyzkoušet, jo. Hej, ta elfka má totiž dobrou abilitku, nebo ta abilitku, má to být assassin. Že měla pořádně backstabovat parchanty,
jestli můžu vyzkoušet to na tady tom mlátícím hadrovým panákovi, tomu strašákovi tady. Figuríně. Jo. Figuríně pořádný. Jo, měl bych mít bonusový damage z backstabu. No, jo, to by šlo. Hlavně když dám tady to. Jo, tak si dám ten druhý backstep, který dává víc poškození, ty vole, 25 tisíc, to je slušný, a já mám přidý speciálce, což se nabíjí docela dost rychle, ale i tak, co jsem to chtěl teďka, inventář, podívat se, jestli mám všechny potřebné talenty, increased power, pokud máme aspoň jeden grimoire, to je docela dobrý, movement speed, to asi nebudeme potřebovat, dodge je dobrý, stamina, regenerace, no tak to mám stejně málo štítu. Já nevím, já se v tom nevyznám, já nikdy nevěděl, jaký talenty si vzít, žádný videohře, já jsem prostě tam namrdal, co jsem mohl a bral jsem to jako dobrou věc a zrovna jsem napojil tým rovnou, tak jo, jsi připravený na ten casting, půjdem je hodnotit, pojď sem takhle za stoleček a budeme hodnotit. Tak kde jsou? Já musím být vejš, já jsem malý, abych přes ten stůl neviděl. Jo, jasně, pohoda. A zde nám přichází první modelka, má na sobě krásnou zbroj, alá 13. století. Slyšel jsi ten voice chat, hello guys. Tak anomaly, vole. Tak jo, fajn. Let's go, motherfucker. Vy jste čuráci. Moje uši. Asi bych si měl vypnout voice chat. Okay. Jak se to dělá? Tak, nějaký introduction, takže máme jít do prostě té pevnosti, kterou ještě mají nějaký ty lidožrouti a máme zabít krysáky, který na to útočí easy, všechno, co byste potřebovali vědět. Ale to je docela dost dlouhý level, je to docela dost nervy drásající level, ale podle toho, jaký máme dobrý hochy v našem týmu, se nedáme, level 7 a level 15, jo. Bych si měl vypnout ten voice chat, protože jinak asi fakt něco chytnu, ne? Přes tu internetovou komunikaci fakt s těma lidma. Oh, fialový potion, nepotřebuji. Tak se ukážeme, co tady ta elfka umí, krom backstabu. Ukáže se, že úplný hovno. Jako mám dva mečíky, což je docela dost cool a edgelordovský, ale jak už víme, tak tady ta postava je edgelord as fuck. Tady vidíme nějakého krysáka obrněného. To si asi moc neporadím. Tak jsem ani, že bych mu dal backstep, děkuji. Tak, nesmím se rozdělit, proto se rozděluju od svého týmu. Je to vypadá na armor piercing, dobrý. Je to nějakou tu jednotlivou kuši, jsou nejvíc OP, ty jako, co střeje dávky, jako to je jako braci Famase v Counter-Strike, a na dávky to jeho používat. Fakt, to je jenom největší retardi. Jo, pokud mi pošlete dolů komentářů, že to udělal nějaký e-sport hráč, který dal tyhle tím Ace 5x za sebou, tak, tak to neberu, jo? To bylo RNG, to bylo všechno moc velký štěstí. No. Každá klasa je lepší jak já, co se děje? Proč zase na toho nejmenšího? Tam nejo, tak do té cesty. Healing draw. Okay. Já jsem těho asi sebral. Tady to je zavřený. Potřebujeme mít alternativní cestu a to je pod mostem. Konečně to vybral cestu, kterou si zasloužíme. Která je tak trošku daná nám. Vypadá to, že přichází assault, Jacobe, jsi připravený? Ne. Oh shit, zelený! Zapět! Já si ale plate mám munici. Mojí precious munici, kterou jen tak nenajdu. Ty je patrola! Máte bombu někdo? Doufám, že si nás nevšimla. Jestli ty jdeme přímo před ní, ale nevšimla si nás. Zdrhej! Hej, tu patrolu nechceš. Petrol. Slyšíš ho? Je tam petrol. Okay. Pomoc. Co si děláš prdel, že byste fakt naagrovali na sebe, no to snad není pravda. Tak jo, pojď baby, já tady zabiju ty malý, jo, v tom jsem dobrý. V tom je dobrá tady ta postava, která nic neumí. Teda já za ní nic neumím, pardon, oprava. To můžu říct vlastně u každý postavy jakýkoliv hře. Pomoc, ukřižovák! Hele jo, já jsem vás teďka zbavil tuny tady těch růžových prasátek. Tak jo, fajn. A to jsme zvládli dobře, jo? Mlč, nezakřikni to. Dobrý. To byl ten parkant, co se nás zahákne. Tak dostaneme dva bossy na jednou a jsme v prdeli. Dal jsem vám munici, doufám, že vám to nevadí. No to by ne, protože ty máš... Aha, já jsem, jo, já zapomněl, že nedávám žádný stagger.
tady těma díčkama slabejma. Minigun! A to musíš všechno dělat sám, bože můj. Ale no tak, uklidníme se, jo. Jasně, prosím tě, tady to musí být si to family ego. Friendly, jo. Potřebuji nějakýho chaosa, ať si můžu vyzkoušet ten backstep. Ten dolárek konečno. za tím videem. Žlutej dolárek nechci. Hezký. Aha, tak mě vyřešili beze mě, tak to je dobrý. Tak to nemusím dělat vůbec nic. Healing, náboje, tak to rovnou vystřílím takhle. Hotovo, nabiju si. Automatizovaný systém kuše. Kde je? Nevím, někde za náma, to nás teďka nezajímá. Tak! Teď máme ten hrádek, vidíš to opevnění, vidíš ty rachytle, jak tam vypouštěj. Vypadá to, že prostě se Silvestrem nepočkali. Už tam bijou teďka, takže musíme tam zajít na tu menší party, aby jsme ji neminuli. Zvony jsou slyšet. Slyším bosáka? Neslyšíš bosáka, to se ti zdá. Tak to je assault jenom. Hele, já takhle zaskočím pro bonusovou knížečku, kterou definitivně budu sbírat. Ok, asi bych měl spíš... Hele jo, já jsem tady na high groundu, na mě tady nemůžou. Já tady můžu pobít. Pojď, Jacobe, mlad na tu klávesti... Oh fuck! Fuck! Já slyším. Fuck. Dobrý, to není dobrý. Díky. Já jsem spadl dolů a nechal jsem tam knížečku. Ty jsi spadnul? Jo, spadl jsem, nechal jsem tam knížečku. Kterou teďka nevím, jestli ty retardi vůbec budou umět vzít, ale jakože... A kde jsi živej? No jsem, ale spadl jsem už tak trošku dál do levelu, že tady nemám jakože vaší pomoc. A kde je ta knížka? Musíš přeskákat přes ty karavany a tam... No. Tak to na to prcám. Přesně tam. Dělej! Vem tu knížku! A on už tady ten... Jo dobrý, už tam skáče nějaký atlet. Jedna z našich atlet. Modelek jde na to. No šup, ty idioté! Did you pick the tomb already? Kámo, vem ten tom, proč jsou tak hloupý? Vem ten tam, zase žve jenom. Easterka. No hop! Aaaaah! Pohněte! No hopiky! Hop! No pojď. To je parkourista. Hop! No a hopiky! Tak je hodnej. Další epizoda učíme youtubery parkour. Máš to? Jsme kurva tady nebo co? Tak už se ale napij, vem tu knížečku, okay, no, nepotřebuješ healing, vem knížečku. Vědomosti, nenahradíš penězi. Tak, ammunition, počkej, potřeboval jsem mu asi, no to je jedno, vy jste určitě nepotřebovali. Jste nechtěli jít do tady ty temný díry, kam jsem nám musel jít. Vermidi. A jo, já vidím. A jo, dobrý, armor piercing jim dávám, takže to je fajn. Já mu dělám takový tyhle armor piercing, že to neviděl. Hej, to byl moje! Kde je, já ho slyším. To je těch tady docela dost velká tu. No tady máme jednoho flamethrowera, ano, výborně. Hospar dělá svý práci. Kuku. Slyším bosáka. Slyším, a to je Stormfiend. Možná už bych konečně mohl použít tu svoji speciální abilitu, to by bylo adekvátní. Znovu tady tomu se bohu Libovi dávat backstabby. Okej, tak pojď. Ne, on nepomně, já potřebuji ale, aby nágroval někoho jinýho. Okej, fajn, já si dám abilitku. Ne, to nebyl backstep! Come on, man! Tak ten, na mě budeš šlehat, jo, na mě budeš šlehat. Ty jsi pořádně odlišil teda. Pojď, slapni mě, odpal mě. A tak, ty veš tak trošku prodloužení těch rukou, těch fake. Pěkný. Okay. Ne, to je incendiary, bomba to nechci, uhas to. Au, hořím zeleno. Zavte někdo toho ekologa. No jo, furt. Jo, mám ten backstep, konečně jsem dal nějaký tyhle pořádný damage tady tu hru. Zap to mají krysáka, co má na zádech. Tady ještě assault do toho, máme ho dobrý. Okej, okay, tak možná nejsem tak dobrý tady tu klasu, ani mi nepřijde tolik užitečná. Mému playstylu. Další. I guess not. Healing drop, což je, tak ten beru, díky. Žeru. Hele, já jsem si zrovna nechal svůj, pojďte pít, chlapci, pojďte pít. Mě to neskonzumovalo, ten, co jsem právě vypil, to je ale štěstě na co.
nechoď dál, jdeme pro Grimoire. Já nejdu pro Grimoire, to jsme se nedomluvili. A pohni se. Za to mě málo platíš. Hele, tady máš healing draw, to je dobrý plat, ne? Pojď sem, tady, Jacobe. Já Jacobe, mám healing. Ty hňupé, pojď sem, vypij ho a dej si další. Výborně, tak. Zbytečný. My jdem pro Grimoire. Wait, wait, I'll take it. Give it to me, please. I'll drink it. I'll drink it. Dwarf, please. Dwarf, please, on ti říká, abys mu dal drink. Aha, ty jsi mu nedal drink. Ty jsi ho nenechal se napít, měl jiným životu. Jsi tak zlej. A tak jako měl si ho vzít, to není můj problém. Jsem žít? Já jdu pro ten Grim. Kde je ten debil? Úplně tajnou cestičku. Jdeme pro Grimoire. Pojď sem. Já jdu pro Grimoire. Speciální knížečka, speciální vydání, edice. Kolektorská. Která ti sníží životy. Dočasně. Možná ne pořád. Ale tak jakýkoliv zkrácení života beru, protože pomoc, můj život je... Pomoc. No asi to z ty životy využiju dobře. To už mám jenom 89 životů, no to jsem rád, děkuju moc krát. Ale mám teďka díky tomu Grimoire mám plus 15 víc power, což je nice. Další healing drop jde. No teď jo, teď jsem ti ho poznačoval, pojď pakrát. Jo dobře, a tam to byli stejně, jdeme. Tak, fajn. Jsme blízko. Ne moc blízko, ale rozhodně víc blíž k tomu fortu. Já se nechci utopit. Kámo, teďka tady jedou docela alternativní cesty, jako tady ty cesty, který to teďka vybírá, to jsem měl fakt málokrát. Tak jenom jednou nebo dvakrát, kolikrát jsem tady ten level hrál. Zajímavý. No, hráli jsme ho častěji, akorát jsme se takhle daleko nikde nedostali. Nebo tak. To... A teď to víš. Vybírá docela zajímavý cesty. Pamatuju si, že minule jsme skončili toho bose, protože tam byly dva bosové. Ale to je možný. A všechny 13 to hodilo do vody a chcípli jsme jak malý děvky. Dva bosové, jo. A ne Twitch integrace. No dobrý, už jsem myslel, že to je další boss. Tak pojďte vy tragédi. A dobrý čus. Oh fuck. Nice. Tady pušujem. Aha, oni jdou zezadu. Možná nepušujem. Možná spíš tady budu držet. Machá tam asasin. V té hordě je asasin. Vidím. Dobrý. Wow. Já jsem aktivoval tu ultimátku, omylem jsem jenom seknul lehce a to zabilo toho velkýho parchanta. Tak jo, na to speciálka je dobrá, ačkoliv se dlouho nabíjí, takže je useless to používat na ty malý. Nyní jsme tady neměli žádný chaos warriora, což se divím. No a tady to já umírám, to je neskutečný. Je úplně v pohodě. Seknout hlavu, jasně, bez toho by to nebylo ono. Zajímavá cestička, teďka ji můžu plně vyzkoušet. Tohle jsem nikdy nešel. Nešel. Já myslím, že maximálně. Už jsme tady. Tady už to známe. Počkej, tam je ten, co má loot. Kde máš loota? Mám ho. Oh, má dva loot die. Teďka už nemůžem posrat ten level s takovým lootem. Hodně healovat. Tady někde Twitchka. Tak jo, dva loot die a dva medicu pouče. Děkuji. Máš ho? Jo, dobrý. Tak fajn. Teďka si vezmeme ještě druhý Grim, který se nachází tady, pod tajným tlačítkem, který se skrývá. Aha, tak to je páčka, pardon. Tak já můžem to vzít. Já nevím, hele, jestli bych ho měl vzít, já nejvíc, jakože tak trošku tankovací klása. A můžeš ho vzít ty? Kde je? Pojď tady ty ho vem, ty máš víc HPček celkově. Já ho nechci vzít. Ať máš víc HPček, když tankovací. A já ho nechci vzít. Ale vem ho. Kluba. Šmejde. Ok. Ok, fajn. Healy máme. Teďka už jen poslední tome. Ty máš medical supplies, tak asi. Já budu muset dropnout jeden heal. Oh, ty vole, assault. Takový surprise ambush, viděl jsi to? To nebyl assault, to byla jenom nějaká skupinka tyho debílků, který si ještě... Oh, jsou za náma, jak to byl nějaký ambush. Nepovedený. Nice.
ty mátku, výborně. Další přicházejí, na tebe jenom dva. Poslední, co se ztratili, možná jich vychází ale víc. Za náma ještě půjdou. Jo, jo. Tady je docela dobrý. Tak jo, jdeme. Nebudeme ztrácet čas. Perneme se rovnou na to. Za náma, celá horda. No, teďka už budou chodit jakože docela furt, protože už jsme dávno v tom hradě. A tady tak trošku, ten je tak trošku pod invazí, takže... Za náma. Jo, vidím. Já jdu k tobě. Nepřeju to ani sranda. Fajn, čistá nahoře. Říká ti něco emancipace proklamace? V tuhle situaci? Že by... Ne, nejsou ozbrojený. Teda, ozbrojený jsou až moc. Ale ne, obrněný, což je důležitý. Jsem podstatný fakt. Bože. No, tak ty pále nebezpečně. Cože? Byl můj kill. To bylo špatné statistiky na konci. Ale i tady spousta jílocích předmětů v tady tomu levutu. Na tuhle difficult, takže i... A! Mě, na mě spadla ohnívá koule! A přežil jsi? Nějakýho dělostřelecko. Bacha, z boku. Jak let me heal up. Jdou mi za zadkem mimo nich. Proč má střílej mušketama? Hej, my jsme lidi. A elf a trpaslík. Okay. Hele, healovací předměty někdo spolemte. Právě proto, že jsi elf, vole. Okay, dobrý, tak já se healnu, čekej. Tak i když to je jenom pár HP je dobrý. Kryju tě, bro, kryju tě. Počkat. Počkat, něco mi nedochází, my jsme zapomněli na jednu knížku. Jdem. Počkej, kde jsme ji nechali? No nemůže, oni už se nahoru nedostanou. Ale, what the fuck, mě by zajímalo, kde jsme ji nechali si. Tyba, já jsem úplně zapomněl na to místo. Kde měla být vůbec, tě? Vůbec netuším, nevím. Jo, na začátku, no jasně, na to jsme zapomněli, do prdele, nevadí. Nebude ani jeden level, kdy bude mít kompletně všechny knížky, nebo co? Dneska nám bude chybět jen. A zrovna tady to je ta menší, což nevadí tolik. Nejdeš, jako to zabírá to. Dvě loot dice. Grovy, dvě loot dice. Jo, to by možná stačilo zrovna tu Emperor z Česku. Já si myslím, že jsme úplně vychychtaný. To teda. Poci, bratři, pojďme nahoru. Jako ten poslední boost tý česty je RNG, takže možná nám to dá ultimátně málo. Tak jo. Teďka přijde tak trošku kanonáda. Musíme zničit invazi tam těch zelených šutrů. O, to střílel tak rychle, jo. Dobře. Ty jsi sundal dvě ty vole ty obléhací konstrukce jednou ranou. Tak mi krej zadek. Jo, jdu na to. Trpaslíku kanonu, ty ve. Koukej makat, nebo tam nacpeme tebe a vystřelíme je tam. Zase práce. Tak já teda jdu. Tak já teda jdu. To tak si opravdu Jacoba představuju v práci, prostě jako jo toho peasanta z Warcraft 3. Zase práce, tak já jdu. No to povej dubbing toto. Když v září budeš mít čas, tak se na mě můžeš přijít podívat. No to... Přijdeme se podívat na Jacoba, jak pracuje. Event prostě. Já nemám koule. Kucí, doneste mi ty koule. Ježišmarja. Aha, ok, tak jo, jdeme pro kouličky Jacobovi, zakutálili se někam, proč Na mě furt padaj, nějaký koule, který tady střílí, ta invaze, mě netrefí ta samotná invaze, ale ty koule, ty invaze, a teďka vezmu další koule a ponesu ji tam. Tak pojď, dones mi tu kouli. Tady je fakt koulovej level, vykutálenej, tyhle, koulovatej. Asi tak jako ten Jacob tam u toho kanonu, to je taková velká koule. Já ho ještě, že ho můžu odstrčit. Kluci, ne kanonáda. Nechci nic říkat, ale začínáme tady týt solidně do bot. No, jasně, hned tam jsme. Tyhle, oni mi chtějí sebrat prostě tu kouli, ve, už jí čekají, že ji vezmou. Já jako elfka tady dej prostě... Dej mi tu kouli! Dělej, zapal to! Počkej, oni tam jako během sekundy postavili další. Masivní. That's a lot of damage. How about some more? To bylo lot of damage, Jacobe. To bylo lot of damage. Ty vole.
Slyšíš ten soundtrack? Trpaslíci máme bombardování v krvi. To je soundtrack úniku. Úniku, tyhle. Hele, jako, to má další společnou věc s Left 4... Oh, fuck. Oh, shit. Sorry. Oh, shit. Revivuju ho. Tak, má tam jeden healing, takže jako aspoň něco. Kam jdeme? Tam? Ten soundtrack indikuje to, že máme zdrhat. Právě jsem tam zapálil cestu, nevadím vám to, že ne? Berserker! Jakej? S dvouma sekírkama! Ne! Back in the back, guys. Mám ho? Dobrý, má ho. Já ho mám. Tak ty ho máš, to je jedno, prostě máme ho. Já si dám speed potion, tam jsem první, jo. Ať můžu flexit. Jsme doma, baby. Ten výhled, toho jsme zachránili, vidíš to? Ty vole, z dálky ten hrádek vypadal větší. Really good job. Really good job. Vidíš to, jak nás úplně... Tony the Pony. Tony, někdo, kdo se jmenuje Tony the Pony, nás pochválil teďka. Cítíš se dobře? Cítím se dobře, protože tohle jsme nečekali ani jeden, co si budem. Up for more, nice team. Na veterána, dobré, na 14 to by šlo. No. 25, baby, je to tam? Už jo. To si pamatuju ten čas, kdy tam byl Double XP víkend. Já jsem si to vůbec nevšiml, kdy to tady bylo napsaný a potom to až na pondělí jsem tam nafarmil level, protože byl Double XP víkend. Jako Double XP v tady hře je docela dost. Tak jako pojď. Tohle se nám hodně povedlo. Ego up. Soldier's Coffer. Aha jo, počkej, my vlastně nemáme quick play bonus, takže ani Emperor's chestu nemůže mít. Nebo teoreticky jsme... Protože nemáme quick play bonus, když jsme měli mít quick play. No tak my vybíráme specifický level, když dáš quick play, tak ti to vybere random level. Ty vole, takový kousíček se mi to zastavilo. Oh! Nakonec jsem MVP! Ale jo, nejvíc damage je bossům, takže tady ta klasa se osvědčila. Damage dealt taky největší, díky těm backstabům, melee killy. No tak to je samozřejmě a vy nejvíc kill, no tak to jsem... Počkej, jako já mám druhej nejvíc hordu. Killů, co se děje? To jen tak nebejvá. Jako co si budem, to fakt nebejvá. To bylo pěkný, to byl pěkný meč. To byl hodně hezký meč. Jdeme si otevřít nějakou čestu. Už nemusíš chodit ani k tomu, víš o tom. No to jsi nemusel nikdy, ale já to mám rád pro větší immersion. Tak ještě recommendation hodíme. Ó, červená kuše. Ale slabá. Kamo! Co ti padlo? Já mám cosmetic item! Ne. Já mám headgear! Ty se máš. Ty vole, prostě tohle nepadá jen tak. Po tolika hodinách hraní mám další headgear. A zase na elfku, proč mám taky štěstí? Waystalker, to je dokonce i na Waystalkera jenom. Já myslím, že to bylo na tu Assassinku to vypadalo. Počkej, takže já mám... Mě minule padnul headgear na Handmaiden. Ukáž. Mám to tam? Nebo nemám? Bylo to na Handmaiden? Cosmetics. Já mám to tady. A odemknul se mi poslední talent. To mám takovouhle korunku. To byl jeden cosmetic item, co mi padnul na elfku. A říkal jsem si, že nevypadá to tak dobře, nemá tu kapucku, ale tak je to cosmetic item, což znamená, že to je prostě rare, že jo, je to jasný. I kdybyste měli hnusný skin v CSku, tak je jasný, že je důležité, aby byl rare. A teďka vlastně... What the fuck? Teďka si switchnu na Waystalkera. Ukáž. Co? On to asi nefunguje s tímhle skinem, to je ten skin z Vermintide jedničky, počkej. Jo! To je škoda. Počkej, co? Myslím si mi, jo, já jsem z toho zní tu profesi, kde se to dělá všude všechno. Tak, mám to. Ukáž. To je docela lak, že zrovna tohle na záznam to takhle padlo. No, co pak? Mě to spadlo. Tak to neuvidíš, můj headgear. Vypadá docela dobře, ale. Nestrká do toho tam ty svoje emo vlasy, jako v jedničce, jako v normálním outfitu, je tam, že trčejí ty vlasy, teďka aspoň to má hezky zakrytý, ten svůj ksicht co nejvíc, takže se mi to líbí. To počkej, já se na to chci podívat, vydrž. Dobrý no. Ale Waystalker... Waystalker je docela dobrá klasa zrovna u toho elfa. I s tou Handmaiden, ale ten Assassin ten mi asi fakt zrovna nepůjde, jo, to není klasa pro mě. Takže tak. No, dámy a pánové, to bude z dnešní epizody Vermintide 2 úplně všechno a že se uvidíme zase příště u nějakého spicy levelu. A příště to bude zase boss level.
tady jsme měli ultimátní ofenzívu a headgear z dropu, to bylo nice. A příště nás čeká bosák a to bude, musím se na to podívat, co to vlastně je zač. Fort Brachensburg a potom je Into the Nest, což je dost dlouhý level. Debnu nějakých těch, jo, tam jsou ty ruiny, trpaslíků, nějakého jejich opevnění a potom až úplně dolů pod to město, kde tam je jejich sídlisko velkého Getolorda, které musíme zabít. A potom už jenom třetí chapter, který je taky docela zajímavý, ale jako ty levely jsou docela dost dirty, špinavý, všude samý bahno, šedej filtr. Takže tak. No, uvidíme se příště, do té doby se mějte a nazdar.